Hradec Králové se k celosvětovému happeningu s názvem Hodina Země připojil poprvé. Zhasla Bílá věž i další místa v historickém centru východočeské metropole. Technické služby Hradec Králové 28.3. od 8:30 večer do 9:30 večer provedly vypnutí 143 svítidel na Velkém náměstí a v přilehlých ulicích. Rozsah byl obdobný jako na 1.1., kdy se koná každoroční ohňostroj. Tento jednoduchý, ale přitom viditelný čin zhasnutí světla je signálem, že je třeba věnovat více pozornosti ochraně životního prostředí. Přistoupili jsme k tomu symbolickému připojení z důvodu bezpečnosti, protože kdybychom vypli veřejné osvětlení větší části města, mohlo by to znamenat nebezpečí pro projíždějící vozidla, chodce. Na to jsme samozřejmě mysleli, takže alespoň touto symbolickou formou jsme vyjádřili podporu tomuto projektu. Pozitivní vlna tmy postupně oběhla celou planetu. Začala na Fidži a skončila o den později na ostrově Samoa.